Já vás zdravím všechny. Natočím pro vás průřez celého dne, hlavně tady z kuchyně, abyste viděli můj aktuální jídelníček a tak nějak všechno, co do sebe za ten den nacpu. Bude to 6 jídel. Teďka je ráno a já jsem uteklej, ty vole. Já nebudu říkat, jak co. Nebudu nezprostej pro ráno, ty vole. Takže začnem prvním jídlem. A to je vlastně snídaně, která se skládá z brejku. Kolik nás to už jedno viděli u mě vlastně po tréninku. Já si teda mám snídaní. Takže banánkový brejk. A dám si ještě do toho dvě odměrky beef masu, takže to bude snídaně spíš ze sacharidů. Přesně vám řeknu. Dvě odměrky beef masu, 70 gramů sacharidů, brejku je pade, myslím, takže to je nějaký 120 gramů cukru a bílkovin 15, 25, nějaký 40 gramů bílkovin. Takže to je taková rychlá snídaně. Normálně snídám jakoby vajíčka, ale měl jsem jich teďka už docela dost. Už mě to nejelo vůbec, tak si dávám break. Sladkej a zatím to je dobrý. Tak jo, jídlo číslo 2 a to je losos, nějakých 250-300 gramů. Udělám si ho tady v tom, nebo tady v té velkozdušné fritéze. Musím říct, že to je skvělá věc, používám ji už asi 2 roky, téměř každý den, byl to dárek Vánocům, takže dobrý tip pro vás. Tak. Moje vaření je jednoduchý. To znamená, hodím to tam. Zmáčknu tady tu nakreslenou rybičku. A je to. Nemusíš u toho vejít nic, za 20 minut se to vypne a je to vyřízený. Rýži tady mám ještě ze včera. Takže k tomu lososku si dám nějakých 125-130 gramů. Takže no, takže to je, co se týče hodnot. 50 gramů bílkovin,
500 gramů sacharidů a v tom ososu může být klidně pro 40 gramů, to si myslím. Jídlo číslo 3. A to je buď k svačině nebo po tréninku dávám goučko 3 hodinky. Tak, čítejte se mnou. 1, 2, 3. Tak, ve třech podnírkách je nějakých 45 gramů bílkovin a cca 75 gramů sacharidů. Tak máme tady jídlo číslo 4 a to je ukážu. Takže zase rýžička. Nějaký 130 gramů rýže. Takže to je nějakých 50 gramů bílkovin, to tam se tady bude. Takhle hezký pestrý jídlo. Tak to mám rád. Tak, ještě jsem si dal na to trochu olivového oleje a trochu ketchupu. Ten vždycky vyřeší všechno. Ještě musím ukázat suplementy, které teďka používám. Akorát tady v tom období si myslím, že je důležitý dbát na tu imunitu. Takže mezi hlavní patří C-čko, omega 3-ky. Teď jsem poslouchal nějaký rozhovor s doktorem přes imunitu, který říkal, mluvil často o těch dvou věcech, právě společný jakoby kombinaci, že to funguje. Já to používám docela dlouho pravidelně. Další věc. Minerály, kerzinek, magnézko, mulťák a ještě Lastor, ten beru tak nějak pravidelně furt na klouby. No, takže tohle jsem vám chtěl říct, jenom ať dbáte i trošku na tu imunitu, i když třeba tolik nechodíte cvičit, to nevadí, myslím si, že ty jídla v sobě moc vitamínu nemají, takže je dobrý doplnit, ještě k tomu, když si jdete třeba zaběhat, zacvičit, hodně jich vypotíte, tak je dobrý, že tam zase dá zpátky. Já jdu na to. Chcete říct, jak to chutná?
ryba s rejží a kečupem. Jako není to úplně špatný. Vypadá to třeba hnusně, ale... Normálně si to ráno. A neříkám, že až to sním, tak ty vole, nebudu mít chuť ještě nějakou sušení trošku třeba. Takže tady jakoby cítíš chuťový možnosti nějaké, že to je jako nějaké to má. Tak, máme tady jídlo číslo 5. Předposlední jídlo dneska. No. To jsem teda nevařil já. Musím říct, že teďka skoro každý den si objednáváme jídlo tady z náplavky hradecký, se kterou vlastně spolupracujeme. Dělají tam i náš extrifit plant steak. Teďka ve speciální nabídce je, takže ho využívám poměrně často. A dneska jsem si ho teda dal znova, tak vám ukážu. Vypadá to takhle krásně. Je to 250 gramů hovězího, 40 gramů nebo 200 gramů batátu, a půlka avokáda. Je to nějakých 50 gramů bílkovin, 40 gramů sacharidů, 20 gramů tuku. Takže se do toho pustím, ale to ještě není všechno z toho jídla. Ještě jsem si k tomu objednal takovýhle sandwich, ty vole, brutální. S hovězím, za kyselým zelím se jen. No. A nakonec jsem si ještě dal, to je napsaný Míša. To není žádný kluk ani holka. Ale je to takovýhle Míša řez krásný. To jsou dvě slaný jídla, víte, tak to sladký si myslím, že jako bude příjemný, nakonec. Myslíte, že ne? Asi ještě to je dobrý. Tak já na to. Máme tady poslední jídlo pro dnešek. A to číslo 6. A je to taková klasika. Já nevím, co k tomu můžu říkat. Tvaroh. 250 gramů tvarohu. Já si udělám ten tvaroh. Ty vole. Dám tam trošku sladidla, používám tu sukralózu. To stačí fakt trošička, je to krásně sladký. Trochu vody, kterou takhle zamíchám vždycky. To je všude kolem, takže tak to má být, protože pokud když si to míchám, tak vlastně to zajede všechno kolem.
jenom to dám trošku kakao. Kakao. Tak je to no. S tím sladidlem a kakaem je to takový trochu lepší. K tomu si dám ještě 2, 3, někdy 6. Tady ty přesné dávky obyčejný. Jedno má nějakých 20 gramů cukru, všechno jsou rychlý. To mě ale teďka vůbec nějak netrápí. Jde o to, že mi hrozně chutnají. Tak tomu si dáme ještě tak nějak vždycky misku nějakých oříšků. Nějaký tuky, to může být nějaký 20 gramů tuku. Když si dám tak 2, to se si dám asi 3. No, 60 tuků. To bylo 30 gramů bílkovin. Kdybych se měl teda dneska přiznat, tak by to nebylo číslo 6. To 6 jídlo, bylo by to jídlo asi číslo 17. Protože jsi doma ty vole skoro celý den, tak jako třeba jít, tak sníš to, co máš a prostě se nažeru, no. Nechtěl bych teďka tohle držet dietu, jako jo. Myslím si, že nějakou disciplínu mám, ale držet v téhle době, kdy člověk musí být doma zavřený, dietu, tak normálně vole se rozstřelíš, protože když celý den funguješ, nebo seš v práci, tak to jde, protože na to nemyslíš, jo. Teďka, když jsi celý den doma, nebo většinou ne, ty vole, tak to ticho ty nevůbec. Jo, ještě banán, když to. Ještě si k tomu, nebo na ten tvaroh, to se taky děláte, že jo, často. Ještě si tam nakrájení, ty vole, banán. To vypadá. Tak jo, to je hodně takhle všechno. Viděli jste nějaký můj takový režim denní, 6 jídel. No, v uvozovkách 6, ale tak to prostě vidě. Takže určitě si to snažte co nejvíc zpestřit, udělejte si to aspoň trošku prostě hezký, no. Co mám říct. Držte se, čau.